Je tam akumulace tepla v budovách. Tady vlastně už to několikrát zaznělo a já se teda pokusím tomu věnovat trošku podrobnějc, ale slibuji, že to bude jednoduché. Není tam ani jeden vzoreček. Aspoň jsem si říkal, že by to nebylo dobré, že tady je auditorium takové spíš. No, jedeme dál. To mě kdysi vysvětlovala jedna redaktorka, když píšete něco pro laiky, tak tam nesmíte dávat žádný vzorečky. Oni to pak nechtějí. No, nicméně trocha nezbytné teorie může být i slovní. Podívejte, když máme nějakou budovu, tak v zásadě v ní chceme bydlet. Když tam chceme bydlet, tak se tam chceme cítit příjemně. A když bychom to měli jaksi trošku odborně vyjádřit, tak tam chceme pociťovat komfort. Potřebujeme tam mít podmínky, které nám vyhovují. Tepelný komfort je jeden z nich, dalo by se o tom mluvit ještě v dalších věcech. Tak, základní problém s člověkem je, že, no, nejenom člověk, vyrábí teplo, je to vlastně odpadní teplo, a teď ho potřebuje vydat do okolí. A do okolí ho vydává několika způsoby a pokud jsme v takovémhle domě, kde teda jaksi jsou normální podmínky, tak jsou ty základní způsoby dva. První z nich je konvekce. Je to vlastně pohyb vzduchu. Moje teplé tělo ohřívá vzduch, ten začíná proudit, teplý jde nahoru a tímhle tím způsobem je roznášeno to teplo do okolí, to je celkem jednoduché. Druhý způsob je, ten už je takový méně zřejmý na první pohled, je to radiace. Je to tepelné vyzařování v dlouhovlném infračerveném pásmu. Jo? Třeba moje ruka tady s tou studenou klášterní stěnou vyměňuje teplo zhruba tak nějak z těch asi 50, něco přes 50% konvekce a zhruba 40% radiace tepelné sálání. Čili je to docela důležitý způsob výměny tepla. No a teď ten tepelný komfort vlastně nastane tehdy, jestliže já budu s tím okolím v rovnováze. Nebudu toho tepla, jaksi, to produkované teplo bude odvedeno, nebude odváděno moc, to by mi bylo zima, a nebude odváděno málo, to bych se začal potit. To je pak další metoda, jakou se chráníme proti přehřívání. Takže jsme-li v rovnováze, pociťujeme ten tepelný komfort. Je to subjektivní, to samozřejmě je, ale má to takové i měřitelné objektivní příčiny. A pochopitelně to bude záviset na teplotě vzduchu. Pak je logický, že to bude záviset na proudění vzduchu, protože to proudění vzduchu zvětšuje tu konvekci. Bude to záviset na teplotě okolních těles, já bych řekl na teplotě obálky, která nás obklopuje, protože s tou si vyměňujeme radiačně. A pak to do jisté míry závisí na vlhkosti vzduchu, což souvisí s tím, že tepelná vodivost vzduchu se mění s tou vlhkostí. No a když máme teda místnost, kde není nějaký znatelný pohyb vzduchu, je tam ta přirozená konvekce, když teda ta teplota vzduchu a průměrná teplota stěn je někde mezi 15 až 20 stupni, tak v takovýmhle nějakým oblečení tam pociťuji tepelný komfort. Takže to by bylo k tomu komfortu. A teď se vracím teda k té akumulaci tepla. Takže první věc, to je asi tak jediný, co tady trošku definuju, je měrné teplo, nebo dneska se říká specifická tepelná kapacita. A já jsem tady uvedl několik, jenom tak pro zajímavost, materiálů. Železobeton, dřevo a sláma, to je podobné, a voda. Nepochybně, voda má daleko největší měrné teplo v kilojoulech na kilogram. Zajímavé je, že ty dřevěné věci, celulóza vůbec, mají taky poměrně velký, no a ten železobeton má těch zhruba 4x méně než voda, to je známá věc. Ale podívejte, v té stavbě nás v podstatě až tak moc nezajímá, kolik je to na kilogram, nás zajímá možná daleko víc na objem, že jo? Protože tam nakonec jde o objem těch stěn. A tam už se to poměrně změní, když to takhle přepočteme, tak najednou vidíme, že když je to na decimetr krychlový, na litr, takže vlastně ten železobeton tím, jak je hrozně těžký, že jo, tak on má vlastně nejvíc. Samozřejmě voda bezkonkurenčně vede. No a když bych porovnal třeba tu oblíbenou slámu, celulózu, nakonec i to dřevo, tak ono má méně než ten železobeton. Takže vlastně by to vypadalo, že taková jako optimální tepelná kapacita bude nějaký železobeton, žula, nakonec tyhle ty zdi
tlustý a těžký jistě spadají do téhož. Tadyhle jsem jenom tak zajímavost přidal. Všimněte si, voda, etanol, led, ten olej mi do toho nesedí, dřevo. Je to zajímavé, že látky, které mají, jak my chemici říkáme, vodíkové můstky, takovýhle ty polární látky s interakcemi mezi těma molekulama mají poměrně dost. A vlastně úplně nejhůř na tom jsou těžký kovy. Jo? Takže nebudeme používat zlato jako tepelně akumulační systém, ba ani železo. No, ale nicméně ta akumulačná, ta měrná tepelná kapacita, nebo to není asi to, co by nás na té budově zajímalo nejvíc. Jo? Nás tam zajímá ta budova jako celek, protože my v podstatě se s tím zabýváme z hlediska toho prostředí, z hlediska té teploty a jak ta budova reaguje na přísun nebo odebírání tepla. No, takže tepelná kapacita je dána tím vlastně, kolik tepla ta konstrukce budovy dokáže přijmout, aby se přitom ohřála o jeden stupeň nebo ochladila. Jo? To záleží na tom, jestli do toho teplo dáváme nebo ubíráme. Ovšem, to nám nemusí být, to není až tak zajímavé jako to, jak se ta budova chová z hlediska příjmu a vydávání tepla právě v té oblasti toho tepelného komfortu. Jo? To znamená někde od těch nějakých 17 do nějakých 23 stupňů Celsia. A tam se zavádí takzvaná účinná tepelná kapacita nebo využitelná tepelná kapacita. Jo? Neboli kolik tepla ty konstrukce dokážou přijmout nebo vydat, aniž by ta teplota uvnitř se zvedla příliš, nebo snížila příliš, aniž bychom vybočili z těch hranic toho tepelného komfortu. No a pochopitelně venku se mění podmínky poměrně rychle, minimálně s tím denním cyklem, že jo, mezi tím může ještě vysvětnout sluníčko, v noci bývá chladnějc. Uvnitř naopak máme třeba nějaký termostat, vytápění, uvnitř si podmínky jsou zhruba stejné. A to znamená, že vedle té tepelné kapacity, té budovy, té účinné tepelné kapacity, by nás tak ještě měla zajímat vlastnost, která se říká fázové zpoždění a útlum, neboli jak ty stěny budovy dokážou bránit přenosu těch vnějších extrémních teplot do toho vnitřního prostředí. A samozřejmě chceme, aby dokázali tomu zabraňovat co nejlépe a nejefektivněji. Takže železobetonová stěna nepochybně velká tepelná kapacita, ale využitelná jenom tehdy, když ta teplota té železobetonové stěny bude někde v tom rozsahu tepelného komfortu. Já to pak ukážu na obrázcích. Když k tomu přidám 25 cm kvalitní tepelné izolace, tak v tom okamžiku se z toho stává naprosto dokonalá účinná tepelná kapacita. Opět ukážu. Z divo z lehkých cihel, porotem i tong, tam je to tak nějak střední. Jakákoliv stěna izolovaná zevnitř, pak má vlastně velmi malou účinnou tepelnou kapacitu, jo? Protože ty izolační materiály vlastně nepustí to teplo dovnitř a sami o sobě jsou lehké, čili mají poměrně malou tepelnou kapacitu. Tak, podívejte na tohle je vlastně průběh teploty v konstrukci. Železobetonová stěna, venku minus 13, uvnitř 21. Jaká je ta využitelná tepelná kapacita? Úplně nula. Jo? Nikdo nebude ochoten být v teplotě 5,5 stupně Celsia. V letě by to bylo něco jiného. Ovšem, v okamžiku, kdy na ten železobeton přidám nějakých 25 cm kvalitní izolace, tak v tom okamžiku se ten průběh teploty změní a vidíme, že ta vrstva 2, rozhraní vrstvy 2 a 3, že je v podstatě na 20 stupních ta omítka. 19,5 stupně je tadyhle v tom místě. Čili přidáním té vnější tepelné izolace jsme vlastně zahrnuli ten těžký železobeton do té vnitřní obálky, zvedli jsme jeho teplotu do oblasti tepelného komfortu a když teď přestane topit topení, tak ona začne pomalu vychládat a bude předávat to teplo do místnosti. Jak to bude trvat dlouho, než teda klesne mimo oblast tepelného komfortu? No, když klesne někam pod 19 stupňů velmi přibližně, tak už se dostáváme k tomu, že nám bude zima. No,
To by bylo dobrý. Tadyhle máme, jenom to je zajímavost, Helus Family 50 2-in-1. To je vlastně nejlepší cihla, je ještě vyplněná polystyrénem. Má výtečný tepelný odpor, dokonce větší, než měla ta předchozí stěna. Ale všimněte si, že protože to je homogenní systém, homogenní cihla, tak tady rovnoměrně klesá teplota, jo, z těch 21 až na těch minus 13, které jsou venku. A navíc ten střep je lehčený, jsou tam dutiny, neboli je to malá hmotnost. Takže máme malou akumulační hmotnost a z té akumulační hmotnosti se tam zapojuje takováhle nějaká šlupička, jo, někde prostě, kde mám tu izotermu 19 stupňů, tak odtud dovnitř se mi to vlastně zapojí do té tepelné akumulace. Čili tady ta tepelná akumulace není nic moc. Tohle nějak jakoby namodelovaný, takový ten běžná dřevostavba. Že jo? A vidíme, že vlastně tady jediný, co se uplatňuje pro tu tepelnou akumulaci, je, tuším, že jsem tam dal dřevo měkké, čili nějaký palubky nebo něco takového. Jo? Už ta vrstva tepelné izolace v té instalační mezeře v podstatě nemá jakoby vliv na tu tepelnou kapu. Čili všechny ty dřevostavby, pokud nejsou vyplněny něčím masivním, co by bylo na teplotě komfortní, co by se pohybovalo kolem té komfortní teploty, nejsou nic moc platné. No, takže my vlastně tu tepelnou kapacitu používáme, abychom vyrovnali změny teploty v tom domě. Naakumulovali teplo, vypustili teplo. No jo, to teplo nám tam stejně vleze. A jak se ho zbavíme? Okna. Okna jsou v podstatě zásadní vstup tepla do budovy. Nepřeháně to s plochou. Tady jsme viděli několik domů, kde bych řekl, že to s tou plochou bylo mírně přehnané. Západní a východní, to je můj subjektivní názor, jako ty okna neslouží jenom k tomu, aby nás zásobovaly energií, jo, ty slouží k jiným věcem. Ale západní a východní okna se blbě stíní, tam se musí dát žaluzie, jo, tam se to sluníčko válí nízko při obzoru. Vhodně zastěňovat ty jižní, tam se to dělá tím přesahem střechy a podobně. No, takový strop, to je další místo. V podstatě uvědomce si, že se používají poměrně tmavé krytiny, máme tam nějakou půdu, že jo? Tam bývá přes 50 stupňů, čili ono se to nezdá, ale strop třeba v létě je opravdu místo, kde je třeba dávat dobrou izolaci. Já říkám nadstandardní. Nadstandardní v tom smyslu, že ji nebudete dimenzovat jenom podle zimních tepelných ztrát, abyste se vešli do hodnoty pasivního domu, ale že si na to radši trochu přidáte. Jo? Proto léto. Světlá barva střešní květiny není špatný nápad. Nejlepší by asi byla bílá nebo stříbená. V Americe se praktikovalo u těch dřevostaveb jejich blbě izolovaných, že se zavěsily reflexní folie. Hlejte, úplně ideální jsou takové folie toho typu, co jsou v lékárničkách, jo? Ty zlato stříbené. Tady se to moc nedělá, má to svý nevýhody. Ale takový odvětrání prostoru půdy, třeba nějakým ventilátorem s fotovoltaickým článkem, který když začne svítit sluníčko, tak začne odvětrávat, to už není tak špatný nápad. Domácí spotřebiče jsou až dál, ty se mi sem dostali omylem. Tak, zastínění. To je první, co můžeme s oknama udělat. Žaluzie, okenice, markízy, přesah střechy. Ta výsadba stromů opadavých taky není špatný nápad. Tohle je sci-fi už téměř. Různý chytrý zasklení, který regulují svoji propustnost podle podmínek. Už bych měl končit. Tak tadyhle účinnost, to asi můžeme přejít. A pak máme ještě jeden vliv, a to jsou spotřebiče. A to není zanedbatelné. Vaření, praní, jo, všechny tyhle ty věci. Pečení mimochodem je docela. Takže používat úsporné spotřebiče, to je asi celkem rozumné i z jiných hledisek, minimalizovat jejich použití v horkých dnech, s tím mám někdy problém doma. No a pak je taková jako hodně technická možnost použít tepelné čerpadlo, se používají třeba k větrání a podobně, který vytáhnou to teplo z toho vzduchu a stečí ho do zásobníku s teplou vodou, protože teplou vodu potřebujeme pořád.
Poslední univerzální rada. Na závěr, navrhnout dům tak, aby nám maximálně vyhovoval. To se udělá ve stádiu návrhu, ale pěkně prosím, když už ten dům máte postavený, tak už se s tím zase tak moc dělat dál nedá. A pročež se, prosím vás, musíte zase teď na oplátku vy trochu přizpůsobit. A moje rada pro projektanty je, dejte k tomu uživatelům manuál, jak mají s tím domem zacházet. Co pomůže, aby ušetřili teplo, vodu, elektřinu. Právě teď tento manuál píšu pro moji manželku a pro mého syna. Tak, já vám děkuji za pozornost.